Takže jedeme do Kralup. Kdyby se někdo ptal, to v Kralupech to koupil ještě, kdy budeme, aby se mi tam zase všichni nepsali, že jako kam to jedeme. Hejdis si šel koupit plavky, jak můžete vidět. No, je tady Hejdis. Máš ty plavky, jak jsi skupoval? Ty vole, tady ty plavky. Jsem si fakt ale kupoval nedávno. Takže už jsme dojeli do Kralup asi po hodince cesty. Dopadlo to docela dobře, zase jsme zabloudili klasicky, bylo to kvůli Hejdisovi, špatně naviguje, to je pravda Hejdis, ale že? Hovno, vole. Tyhle, prosím tě, Hejdis, to všichni vědí, že neumíš navigovat, vždycky se naviguje úplně na hovno. Ale tam sedíš, vole, a čo míš do mobilu? Čo mím do mobilu, já jsem dělal ty krásný záběry, co jste viděli před chvílí. A Henzi, to je prostě pán řidič, jestli jste viděli, jak ho tam předjel, to bylo nádherný. Jdeme skákat, co skočí Hejdis? Asi po nohou, ty nic jiného neumíš. Přišli jsme na koupaliště a víte, co je tady tak libový? Vstup zdarma dneska. Docela pohodička, ne? Co tomu říkáš, Henzi? Vstup zdarma. Měli jsme jen od rána, ty vole. Přesně, my jsme přijeli. Nebylo, my jsme jeli až. Přesně. Tady tvrdě pracuju, abych klukům zaplatil vstup a ono je to nakonec zdarma, ty vole. A my to, za to ti děkujeme, Hejdis, že nám to takhle platíš. Já vás živím celkově, tady živím ten tvůj štáb celý. To je pravda, bez tebe by to vůbec nebylo tady ty videa, takže poděkujte Hejdisovi. Ano. Hejdis, jak se cítíš? Uvolňující, věď? Antistresový. To je jiný klíček. Doporučujem každému. Nehejbej se, pojď sem, ale. Hoši, nehejbej se, nehejbej se, věř mi, ty vole. To uděláš vzpomenej záběr, to je fakt, to vypadá to líbole, dělej. Jakom si jel ze strany, že jo? Čo píči jau, ty vole. Jo. A na tom mobilu to vypadá, kdyby se to netočilo vůbec. Ty co říkáš na tvoje první double back, jak to dopadlo? Nech mě, netoč mě už. Dělej, Hans, řekni nějakou reakci na to. Ne, ukaž ty červený záda aspoň. Jsou dobrý, ne? Nevím, jestli je to vidět, ale prostě double backo, gone wrong. Nic moc, příště, ale příště bude lepší, když se sledujte. No, viděli jste sami, jak to dopadlo, prostě ideálka. Vydrž hubu, hej, jsi nic neskočil. Bacha na to pivo, ne! Sorry. Ty vole. Sorry. Ale žije. Jediná moje žije. Dnešní. Ale jako, šel jsi pro to, Henze, já to se cení, ty vole. Jako, tak za zkoušku nic nenáš, víš, jsem maximálně trošku bolavý záda, ale... Přesně trochu dechu, jeden život. No, trošku jsem nemohl dýchat pod tou vodou, ale tak to je docela normální, veď. Ale jen dobrý. Aspoň nejsi taková... Kročka jako Marek, ty bám. Něco jako Hejdis, který tady... Stojí s pivem, nejde ani skákat, dneska nic neskočil, bál se toho. Já jsem skočil, si dát jumpa, tak jsem se rozmyslel, to vole. A viděli jste to moje, ten můj backflip, ten byl taky pěkný, já se otočím proti sluníčku, abyste mě viděli, to byla nádhera prostě. Aspoň kejvej hlavou. To zase bude, že jsem gay, ty vole. Hezdy tu muziku prostě necítí, no. Když tak tenhle záběr není zrychlený, kdybyste se ptali. Jede jako hovado. Ty krávo, Hezdy,